Čau lidi, tady Voříšek. To je moje video, který mi funguje konečně mikrák, mám mikrofon a už mi to funguje, takže jdeme hrát Counter-Strike. Známá hra, známá střílečka, hrajeme za policajti. Jestli nevíte, o čem jde tahle hra, tak je o tom, že jsou teroristi a policajti a musíte prostě zabít teroristy, když jste policajt, a když jste terorista, musíte položit bombu anebo zabít všechny policajty. A to je vlastně úkolem hry. A já teď jdu do... Aha, zabil jsem jednoho. Zabil jsem druhýho. Zabil jsem třetího. A do pytle. Jak se mi laguje, nevím proč. Au. Už mě zabili. Vidíte, tak a mám to na velmi lehké, takže jsem amatér, to přiznávám. Ale čau, co tady děláš? No ty srabe, ty jsi nechal zabít. Já nevím, jak tohle video bude tak dlouhé. Asi moc ne, nebo moc jo, já nevím. Ještě uvidím. Jo, tady mají všichni nějaký SMGčka. Já se jaký vezmu. Demičky, já jsem skoupil botičky. Jo, mám zabitý 3 lidi, nebo teroristi, nebo jak tomu chcete říkat. Třeba mimozemšťané. Au. Občas se mi to lagne, za to promiňte. Do prdele. Děkuju. Nějak se mi... Aha. Au. Jo. Zabil jsem jednoho. Jau. Teď se oni zabili mě. Head go. Hlavičko. Trvat do hlavy. Hlavička. Já si malý hlavička. Kde je ten tady? Odsud to... Dám si ten pohled. On to? Tak to. Tu, střílej! Ale ten druhý. Ne, ty mě. Ne. Škoda. Tento. Jo, dobrý. Pozor, za tebou. Ty seš blbej. Tento. A pozor. Rychle střílej, dělej, pozor, dělej, střílej. Dělej. Jo, ještě jdu do tohohle. Sakra. Škoda, nevadí. Pardon. Musím se odvyknout, že nemůžu foukat do mikrofonu. Ne! Hele, ty jsi vyhodil zbraň. Proč? Jsi blbej? Nebo tě někdo nabed? On ho někdo nabed. On má mozek. Sakra. Máš štěstí. Jogi, teď tě zabiju. Máš štěstí. Vedle. To pytle, proč zrovna já? No, tak pro tento díl jako uvítačný, že mám mikrofon a budu mluvit, a takže to je všechno, aspoň jsme si ukázali Counter, co hlavně budu nahrávat, protože mi to baví. Takže čusky, pusky a ať se vám